Ahoj holky a kluci, vítejte v kouzelné školce. Ahoj holčičandy a klučíci. Frantiku, oblékni si něco teploučkého, musíme jít ven. Ven? Dědo, počkej, vždyť jsme zrovna přišli. Tak, Frantik. Já jsem zapomněl úplně to nejdůležitější, ještě momentíček, hned jsem zpátky. Jej, to bude dneska asi popletené, školka ani nezačala a děda už je pryč. Už jsem tu, jak jsem tu, Frantíku, máme dnes veledůležitý úkol. A jaký, dědo? No, paní pošťačka, co sem nosí poštu od dětí s jejich obrázky, mě požádala, abychom my dnes, my dva spolu, obrázky za ní roznesli. Jú, takže budeme jako opravdičtí pošťáci? Přesně tak. Tak to se honem běžím oblékat. Dědo, poštovská 13 je tady, takže jeden dopis pro babičku Novákovou. Ano. Poštovský panáček už je tady a dopis je doručen. Další psaní je pro pana Powera z Květinové 8, to je tady. Františku, ta pošťácká práce, ta je teda pěkně namáhavá, viď? Je, ale mě to baví. Pozor, další dopis, ten je pro Marušku z Pštrosí ulice 19. Aha, to bude... Tamhle, naproti, už se to nese. A už nám zbývá poslední dopis. Ale ten je nějaký zvláštní. Jak to? No, podívej se, ta adresa je taková dlouhá. Vypadá to spíš jako hádanka. Co je tam napsáno, dědo? Ukáž, kde to přečteme? Tento dopis patří tam, kam dětí nechodí jen pár. Jsou tam kouzla, hraček spousta. Kamarádi, skřídci, pohádek, velká sousta. Aha. No jo, kde to může být? To může být? To musí být parádní místo. Je, já vím, dědo, já už vím. To je přeci naše kouzelná školka. No jo, a v téhle té obálce je určitě dnešní první pohádka. Hurá! Tak, ještě trošičku tady... Poklepeme. Františku, co pak tam vyrábíš? Vynalézám telefon, dědo. A tím telefonem se půjde dovolat do pohádky. No, ale Františku, takovým kladívkem to ti moc nepomůže, to se do pohádky nedovolá. Neboj se, uvidíš, že se mi to povede. Já jsem totiž šikovný po tobě. A mám tady i šroubovák. Dobře, no, tak to dobře. Tak vyráběj a tvoř, Frantíku. Pořím. Já si jenom na chvilku odskočím. Jo, to je škoda, že u toho, dědo, nebudeš. Já si totiž pomůžu ještě kouzlem. Takže pozor. Abrakadabraka fanfára. Pšt, holčičandy a klučici. Já se tady schovávám. Já chci Františkovi odpovídat, aby mu nebylo líto, že mu ten jeho pohádkový telefon nefunguje. Tak pozor, ticho, pšt. Crr, crr. Už to zvoní? Crr. Cvak. Halo, kdo tam? Halo, tady loupežník Zimbabwe. Ono to funguje? Tady je skřítek František. Jak pak se máš, Zimbabo? Já se mám loupežnicky, to se ví. A jak se má vodník se štíkou? Jaká štíka? Jaký vodník? Ty nejsi na procházce u rybníčku? Františku, s kým to mluvíš? Já myslel, že s vodníkem. Aha, ale on je to loupežník. A
ale já ti o vodníkovi a štice zaspívám, jo, jo? Poslouchej, poslouchej. Ráno štikou na vodítku, procházím se po rybníku, je to štika divoká, vrakosí se schovává. Sumci se šit rozkousala, kaprům pentle zamotala, je to štika divoká, má zářivá kůkadla. Jo, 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 jo. No teda, já vám řeknu, já jsem z toho úplně jelen. Podívej, Františku, máme tady poštu. Hurá, že jsme ale byli šikovní pošťáci, viď, dědo, to se mi líbilo. Povím, tak, je, to je ale hromada. Tak se pustíme do prohlížení. Tak podívej, tady nám Adámek udělal takovýhle krásný obrázek a seš tam ty a rytíř na hradě. Na hradě, to je něco. No prosím, a Františku, tady máš úplný portrét. To jsem já. To jsem já, a to si od Vojty. Určitě nad postýlku. No, Vojta je šikulka. Děkujeme, Vojto. No, podívej, a tady jste všichni tři. František, Filipek, Faninka, no a taky děda. Mm-hmm. Nakreslil nám Adámek. Mm-hmm. Jsme na procházce. Aha. A je tam spousta kytiček. A tady je nějaký opravdu obraz od Toníka. Jo, Toníku. To je paráda, to je paráda. Ovšem, tohle je tedy opravdu vypracovaný obrázek od Julinky. Julinka je šikulka. A další hrad. Tady máme další hrad od Vilmušky. Vilmuška je taky šikulka. Vilka byla no, na hradě. A tady se trošku bojím, to je Lochnecká příšera od Honzíka. Já se bojím, Honzíku, já se úplně bojím. No. A tady je celá rodinka našich skřítků od Rozárky. No prosím, dědo, ale no, teď už se musíme rozloučit. Vážně? Ano. Tak milé děti, kamarádi, děkujeme vám za tu spoustu obrázků. Děkujeme. Budeme se těšit na další a hlavně mějte se krásně a přímo fanfárově. Ahoj. Ahoj.